bojovný zápas. Tvrdý souboje, já bych řekl vyrovnaný, prostě soupeř měl štěstí, domácí měl štěstí, dali prostě 3 góly, my jsme dali jenom 2. No, dnešní utkání jsme se připravili, požádali jsme i o jednu posilu z A týmu do obrany, protože jsme měli hodně zraněných hráčů. Myslím, že na tomhle těžkém terénu jsme předvedli nějaký fotbal. Pro nás důležitý, že jsme dali první branku. Bohužel pak jsme po naší chybě inkasovali. Pak jsme měli ve druhém poločase, jsme si něco řekli k tomu, museli jsme zvětšit tlak, zvýšit pohyb po hřišti a z toho proměnili naše šance a pak jsme si myslím zaslouženě vedli 2-1. A pak říkám ještě těžký utkání, na gól na 3-1 si rozhodnul, krásný gól, ale zase špatná obrana, chyba vzadu, nechali jsme si dát jednoduchou branku, potom na 3-2 zbytečně zdramatizovaný zápas potom v závěru. Pro nás to bylo hrozně těžké utkání, hrozně důležitý, přece jenom ten start sezóny se nám úplně nepovedl. Potřebovali jsme to už urvat, jsem za to hrozně rád, že jsme vyhráli, i když v některých chvílích si to sami prostě hrozně komplikujeme, dramatizujeme to utkání. Myslím si, že v druhý poli, kdyby jsme tam přidali ještě nějaký gól, tak jsme to mohli v klidu dohrát, uklidnit tu hru. A zbytečně se o to rveme zase do poslední chvíle. No. Tak já si myslím, že na chvost tabulky úplně nemáme, že bychom měli hrát nějaký klidný střed, ale budu se opakovat, děláme si to v podstatě sami, já myslím, že ten herní výkon není úplně špatný, ale potom nějakýma zbytečnýma individuálníma chybama prostě to jde hrozně dolů potom. No. Dva pilíře naše odešly, víceméně postoupili do A týmu. Spousta hráčů pro nás klíčových nemá čas momentálně díky svému zaměstnání nebo kvůli škole, bohužel, což nás samozřejmě velice oslabilo a víceméně to hrajeme se 14 hráči, takže z toho to asi i pramení, že nemáme tu kvalitu. No. Začali jsme pozdě, kádr se tvořil za pohybu, odešlo 6 hráčů ze základní sestavy, takže prostě problémy, no, tak nějak. Takže musíme to jako doladit během sezóny. Myslím si, že uvidíme po celé té podzimní části, jak na tom budeme. My jsme to vítězství samozřejmě potřebovali. Uvidíme, jak dalece nás to zvedne nebo nezvedne, ale musíme samozřejmě jít zápas od zápasu a pokračovat dál. To, že jsme samozřejmě až dole, není příjemná věc. Měli jsme to podle mého zachytit daleko dřív, ty prohry, ale stalo se a chceme pokračovat dál, vyhrávat. Já si myslím, že to bylo od samého začátku, že ten tým tím, že se oslabil od těch 6 hráčů ze základu, že prostě ten boj o tu záchranu bude. Zkvalitnit kádr a zlepšit tréninkovou morálku, protože bez tréninku to asi nepůjde. Já si myslím, že na ten podzim, kdybychom to dotáhli někam do toho prostředka tabulky, tak bychom byli rádi určitě. No.